Takže všichni zdravím a stále čekám na tu pizzu, už mám objednanou a teď mi ho dovezli. Vidíte, že už mám nachystané nějaké věci, mám tady psa a všichni čekáme. Takže já jdu z toho pizzo. Ty vole. Tak je to napsaný pizza. To je pizza. Tak já se tady usadím pohodlně, takže pojďte chillovat. Jsem pohodlně usazený, mám nachystané kladívko. Mám nachystané vidličky, abych to mohl zkonzumovat, jo? Já vám ukážu, jak si pisa. Jak se to dělá vlastně, on to nikdo neví, ty vole, takže pojďme na to, já to otvírám. To se nepovedlo. Ne, tak bych to nemohl jíst. Tak bych se dostal do krabice, já ani Pepan. Dívejte se, jak to umím otevřít. Krásně, krásně jsem otevřel pizzu. Tak, pizza vypadá krásně, vypadá lahodně. Pepane, pojď, co na to říkáš? Teď to budu muset trošku rozdělat. Vždycky, když máte pizzu, používejte kladívko, protože je to důležitý. Jo? Teď to takhle nasekáte. Jo? Ono to fakt jde, fakt to funguje, jako vyzkoušejte to. Já to mám vyzkoušený, jako jo. Takhle se jí správně pizza. Jo? Tak, kladívko odložíte. A teď vám ukážu jednu důležitou věc. Teď vám ukážu, když vezmete čtvereček pizzy, který není naříznutý, jak ho vlastně dostanete ven. Takže vy tu pizzu takhle roztrhnete, posunete se dál, kde jste to naklepali tím kladívkem. Takhle to utrhnete, dívejte se. A nebýt toho kladívka, tak jsem to prostě nedal dohromady. Jo? A pokud jste hodně šikovní, tak uděláte tady tohle, že utrhnete další kus. Jo, dívejte se. A máte v rukou dva kusy pizzy. Chápeš? Dva kusy pizzy. A to už se počítá, kámo. Dva kusy pizzy. No, to je pecka, to je pecka. Dívejte, jak to pěkně vypadá. Tak luxusní. Vidíte, už se zvedá, už se zvedá. Pojďte na to, Pepo, už se zvedá. Dáme fotku. Tak, Pepa se zvedal. No a důležitá věc, lidi. Teď vám ukážu. Challenge. Teď uděláme nový videjko na výšku. Uděláme ještě videjko a já vám ukážu speciální challenge. Tady furt někdo fotí, nebo jsem to za? Nemám si hluch. Hluch. Tak, teďka uděláme jeden challenge. A to znamená, že vezmeme kus pizzy a musíte furt kousat, ale smíte skloní sníst. Jo? Takže máme na to 7 vteřin. Takže počítejte do 7. Můžeš počítat na hlas, prosím. Do 7. Takže a já jdu kousat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Konec. Takže jsem stihl okousat všechny okraje. Za 7 vteřin. To si myslím, že je brutál. Brutál dobrý. Tak. A teď uděláme další následovnou věc. Teď mám tady další výzvu, další challenge. Jaký kus největší ukousnete? Takže pojďme na challenge. Připravte se, pozor. Challenge znamená to, že ukousnu co největší kus pizzy, který sním. Takže, a zase počítáme do 7. Tak jdeme na to. Připravit, pozor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dost. Ukaž to. No ale ukaž tu, co jsi snědl. Mějíš to, dej, já to nevidím přesně, ten tu špičku nevidím. No, já teď vám ukážu, jak se jí pizza. Máte pizzu v ruce, někdo už před vama jedl nebo rozkousal, vezmete pizzu, takhle dáte pusy, kousnete a polknete. Jo, je to jednoduchý. No. Tak. To je velká pizza, to nesežeru lidi asi.
Myslím, že to dám. No Pepa bych chtěl taky. Budu mi málo, když budu rozdávat. Pepo, že chceš? Postav se, my tě nevidíme. Pepino. Dobrutka. A je tam. No. Je to pizza Diavola, jo? Já je italský salám, sýr, cibule. Taková tady směs. Kečupová, rajčatová. My to jíme půl na půl s tím Pepou. Dáme kolu. Nápoje jsou dobrý. Tak Pepa tento valit. Nejde to s ním. Ještě můžeme udělat obložený talíř. Máte pizzu? Ukažete? Spojíte síly. A máte mega pizzu. Jo, obložený talířek. Tak, já to nechceme. No, já se jdu podívat, jestli vypadá. Počkej, Pepo. Jak na tom? No. Tak, stopněte mě pomalinku jednu minutu. Dneska dávám nízké hodnocení. Dávám na 8. Co tomu chybí? Je to hodně takový vyschlý, mně to připadá, kdyby to bylo připravené dopředu hodně. Jako hodně dlouho. Tak půl hodiny. Pepo. Co si o tom myslíš? Ne, je to dobrý, ale hodnotíme nízko. Je pravda, že to křupe. No právě, a to by nemělo. To by nemělo. Minuta pryč, běhla a pořád to nemáš snězený. No mám, chci to chutnat? Ne, nechci. To jsem nabídnul, to nechce. Já nevím. Kam pořád odcházíš? Chudák Pepa je zmatenej. Já mám tu Pepu. Pepo, co tam děláš s tím kladivem, Pepino? Řidičky, mějte se hezky. A já jdu reklamovat pizzu. Takže ahoj. Nezapomeňte dát like na video, odběr a se dva profimana.